Opět vás zdravím, přátelé, u naší AIM talk show Petra Švancary. A mým dalším hostem je nadějný hokejista, velmi úspěšný, už bych řekl, ve svém věku, Libor Zábranský mladší. Libore, vítej, ahoj. Zdravím. Čau, ahoj, čau. Zdravím všecky. Řekl jsem záměrně úspěšný, protože ti bude za dva dny. V úterý, říkám to dobře. 20 let, přátelé, ve 20 letech. Samozřejmě fandové nejenom, že tě mají spjatý s Kometou, a to teď nemyslím jenom, že prostě táta vede Kometu, ale že získal s Kometou vlastně mistrovský titul. Je to tak? Je to nebo tak, takhle, no. Jak na to vzpomínáš? Tak pro mě to bylo jako 16-letýho kluka, který je kovaný Brňák, který tady vyrůstal, a já jsem byl hrozně rád, že jsme vlastně ti kluci mladší začali dostávat šanci v tom máčku, a byla to neskutečná zkušenost, a ten poslední zápas, když se to vyhrálo, když se to těch 51 let čekalo, a ta atmosféra na tom ledě, a to bylo pro mě asi nejkrásnější zážitek v životě. No. No, já ti to závidím úplně 100%, protože já jsem kované Brňák úplně stejně, akorát jsem teda samozřejmě v té fotbalové sekci a nikdy jsem takovýho nic nedokázal, mrzí mě to do dneška, že jsem Zbrojovce nepomohl k nějakému takovému zisku. Jak vzpomínáš na ty oslavy, protože bylo ti 16 let, to si myslím, že a to si nemusíme nalhávat, táta byl trenér, tak si ti moc extra nepovolil, nebo jak to tam bylo nastavený? No tak u nás to vždycky bylo řečený, poslouchej starší hráče, a takže jsem dělal to, co řekli staří, ale ty oslavy, to bylo něco neskutečného, a já bych hrozně chtěl to zažít ještě jednou jako dospělejší už člověk, co už si to užije úplně na 100%. No. Ne, tak samozřejmě to největší děkuju za tátou, co si budeme vykládat, to je jasný. Jak ty to vlastně vnímáš, že jsi syn úspěšného, ale pozor, nastartoval jsi to dobře, že táta, jestli se nepletu, má titul se Vsetínem a myslím se Spartou jako hráč, teď se nevím, jako trenér, tak ty už ten první titul máš za sebou, jak to vnímáš, vlastně táta byl takhle úspěšný, pak to vlastně získal dvakrát jako trenér, tak ty už to máš dobře nastartovaný ve 20 nebo v 16 jeden titul, pak teda odešel do zahraničí, k tomu se dostaneme, tak jak doma se hecujete, nebo jak to vnímáš takhle? No tak to je ještě nadlouho, abych se mu nějak mohl vyrovnat, ale my to máme nastavený, takže to, co je na zimáku, zůstane na zimáku, a doma je prostě, že jim taky normální život, není to furt jenom hokej, kor teďka, když už mě bude skoro 20, tak už tak nějak spíš si jedu svoje věci, ale bývaly časy, kdy to byl blázen, kdy to bylo jenom hokej, ale řekl bych, že to už je taky pryč. No. Tak není se čemu divit, vlastně od 16 do 20 let byl i v reprezentaci, kapitánem reprezentace. Samozřejmě jsem sledoval i teďka vlastně zimní mistrovství světa. Jak to hodnotíš takhle s odstupem času? Tak ty osobně asi si myslím, že můžeš být spokojený, co si budeme vykládat, že ty jsi byl k těm lídrům patřil, takže, ale jako manšaft, jak to hodnotíš? Tak těžko se to hodnotí, no, protože to byla vlastně naše poslední akce, co se týče nároďáku juniorky, a ještě doma v Ostravě, nebo já osobně jsem chtěl hrozně udělat úspěch, ať už jenom kvůli tomu jít to tam oslavit v té Ostravě a prostě zvednout ten pohár před domácíma fanouškama. A jsem věřil, že bychom to mohli, když jsme třeba ten tým neměli úplně nějaký světoborný nebo hodně zranění jsme měli, tak jsem furt věřil, že vždycky to nějak tím štěstím a tou bojovností urvem, ale bohužel ve 20 už tam ten rozdíl byl vidět, a třeba ti Švédi a medaily čuchnout. No, že, byli prostě lepší. No. Mně přijde takový srabský se schovávat za něco furt, ale prostě bylo na rovinu si říct, že byli ti Švédi daleko odskočenější, nedali nám čuchnout, a my jsme asi hold na to víc než na čtvrtfinále neměli. No. To je teďka, jsme probrali jakoby ten poslední, nebo ještě se vrátíme k tomu aktuálnímu, co teďka budeš dělat. Pojďme trošku do toho dětství. Tam asi nebyla jiná řeč, než že táta tě dal hned na hokej. No tak já jsem začínal s hokejem, hrával jsem i fotbal přitom. Vždycky v létě, a i jsme se bavili tam vzadu, že i judo jsem dělal za chvilku, takže pár sportů jsem dělal, ale tam my jsme hokejová rodina, takže tam nemělo moc o čem. No. Tam asi nebyla jiná řeč, takže předpokládám, že ve třech letech už stál na bruslích, je to tak? Jo, o čtyř. No, to by mi, že tak, já taky kluka jsem dával
ne, že bych ho chtěl dát na hokej, hraje fotbal, ale logicky, ale dával jsem ho taky ve třech, ve čtyřech letech na Busení. A pojďme teďka, skočíme teda aktuálně, jak to máš teď. Samozřejmě byl nějaký virus, ale seš teďka v přípravě s Kometou, nebo budeš v přípravě s Kometou? Jo, my jsme začali konec dubna, myslím, jsme začali letní přípravu a teďka se normálně připravuju s Kometou a uvidíme samozřejmě, co teďka bude ještě v červnu nebo v červenci draft do NHL, což se mě ještě tenhle rok týká, tím, že to mistrovství, když to jako řeknu, tak trošku egoisticky, jak se mi povedlo a tam jsem vypálil, tak nějaká šance tam asi ještě je, takže ještě budem sledovat to, ale pokud to nevyjde, tak já bych hrozně rád byl tady v Brně. No. Chceš hrát extraligu tady v Brně za Kometu a myslím si, že jsi to tak i vždycky měl, že tady byla suchá příprava u tebe, že to jsem se už potom s někým dřív bavil, protože vlastně v roce, nebo když jsi se získal první titul, druhý titul nemáš, protože jsi byl právě v zahraničí, v Americe, v Kanadě. A takže jak to hodnotíš, jak tam na tebe působil vlastně ten jiný svět, byl jsi tam sám? Jo, já jsem vlastně, to bylo ten rok, jsme hráli ten titul, tak pak jsme řešili, co a jak dál se mnou, jestli zůstat v Ačku v Kometě, nebo jít do zahraničí a rozhodlo i faktor, že abych se trošku osamostatnil, aby lidi furt mě nespojovali a abych to zkusil a hlavně jsem to chtěl zkusit, abych toho nelitoval nikdy pak v životě, že jsem to nešel do té Kanady zkusit a v 17 jsem se sebral, odletěl a byl jsem tam sám na to. No. Oni tam mají nějaký kemp, nebo je vás tam víc takhle mladých, protože promiň, v 17 letech jít takhle daleko od rodiny, ať už máme dneska telefony, že můžeme si volat. Tyvo, to není sranda přece, ne? Teď přece jako starali se vždycky o nás mamky. V 17 můžeme se bavit, že už teda možná i nějaká přítelkyně, ale ta asi s tebou taky v 17. To by jí muselo být, promiň, 25-30, to asi takhle starou babu nehledáš nebo nemáš a to přece nebyla sranda, jak jsi to zvládal? No tak první měsíc jsem to nezvládal vůbec, jo. Já jsem, jak už jsem říkal, já mám tady k tomu Brnu hrozný vztah a mě to strašně chybělo, ať už třeba Kometa nebo rodina, já jsem první měsíc byl jako zralý sednout na letadlo a letět domů, ale pak nějak jsem to přežil, já jsem tam měl štěstí, já jsem tam byl s Čechem ještě jedním, tam jsou povolení dva Evropani do týmu a my jsme byli dva Češi z Brna tady spolu naštěstí. Takže to mě taky pomohlo hrozně a o Vánocích s nám dovolili na 10 dní letět domů, což byla taková pstruha a díky tomu jsem pak nějak už do toho března, do dubna byl v klidu, že už vím, že v dubnu poletím domů. No. Takže se tam jakoby žilu spolu i na hotelu nebo nějakým penzionu nebo nějakým centru tréninkovým jako sami dva Češi nebo ne, tam je to udělané tak, že tam se musí bydlet v rodinách. Oni se tam přihlásí u ty rodiny a každý jsme bydleli zvlášť a já jsem jako měl štěstí, že v každém týmu, kde jsem byl, tak jsem chytl báječnou rodinu a ta první rodina v Kelovně, to byli starší lidi, doteďka jsme v kontaktu a taky mi to hrozně pomohlo, že mě tam vlastně přivítali jak doma, no. Tam je to tak potom, že protože ptám se na to, že plno lidí si myslím, že to neví, tam pak vlastně ty zápasy chodí různí ty skautové a je pak velká šance se dostat teda vlastně do NHL. Je to tak? Jo, určitě, no, ono se to bere jako nejlepší juniorská soutěž na světě a vlastně já nevím, kolik týmů je v NHL, 32 myslím, a na každém zápase je 32 skautů, takže každý ten zápas je sledovaný, o to víc je vlastně ten stres, že každá malá blbost, která třeba tady v Brně v juniorce nebyla vidět, protože tady nevím, jestli chodí skauti na českou juniorku, tak tam to jde vidět. No. Táta má odkopaný, odehraný v NHL, myslím, okolo 50 zápasů, je to tak? Říkám to dobře? Jo. Je to tak? A byla tam šance už, samozřejmě máš všechno ještě před sebou, ale už byl jsi tam nějakým kontaktu s nějakým skautem, že bys už třeba i měl tu šanci tam naskočit? Do nějaké přípravy nebo něco podobného s nějakým NHL týmem? Tak ten první rok, já jsem tam vlastně šel, mi se povedla sezóna tady a šel jsem tam. Tam to byla trošičku takový jakoby i kulturní šok, že i herně moc to nevycházelo, prostě byl jsem mladý, moc mě nedávali čuchnout ten tým, ale na druhou stranu to bylo jako po psychické stránce hrozná vstruha, takže mě to ten první rok bohužel nevyšlo ten draft, ale druhý rok, když jsem pak přešel do Farga, kde zase na druhou stranu na mě stavili tu obranu, tak tam právě začal už trošičku ten kontakt s těma scoutama byl, ale vždycky to bylo jenom takový, že se ptali, co a jak, jaký mám plány do budoucna
a asi teďka po tom mistrovství bylo tak největší jakoby ty kontakty. Ten zájem logický a nedivím se tomu. Co škola? Ty jak studoval? Jsi přece v 16-17 letech odejít ze školy pryč. Jak to probíhalo ze školou? No tak já jsem chodil na botanku tady v Brně a vlastně do 15, myslím, 3 roky jsem tam chodil a pak jsem začal chodit do Ačka, tak to jsou tréninky dopoledne, že to nikoho moc škola nezajímá, takže už se to moc nedalo zvládat a přešel jsem tady v Česku do Kladna na školu, na kladenský hardware tam a doteď tam jsou, protože jsem minulý rok nestihl maturitu, protože jsem přiletěl až v květnu a teďka ve čtvrtek jedu na maturitu. No. Že děláš maturitu zrovna, v úterý máš 20, ve čtvrtek máš maturitu, jsi dobrý, že jsi přišel sem, možná ti to i trošku pomůže, jo, aspoň že jinak jsi teda v knížkách, předpokládám. Samozřejmě. Ten brněnský úspěch s Kometou je samozřejmě krásný a díky vám za to, protože samozřejmě fandili jsme neskutečně. Kdo tam byl v té kabině takovej, nechci říct na tom ledě, ale spíš, protože já vždycky zastávám ten úspěch, ať se nám něco ve fotbale podařilo, tak vždycky to tvořila dobrá parta. Vím, že v Kometě vždycky dobrá parta byla, já si pamatuju tu éru ještě Radima Bičánka a těchhle kluků. Kdo tam byl takový ten hlavní v té kabině, díky komu bys řekl, že ten titul, kterou se udělal po té lidské stránce v té šatně. Byl to právě ten Erat? Tak tam bylo víc lidí, tam vlastně se sešel Leoš, ten rok. No, tam se sešel ten rok hrozně silný tým a to byla hvězda vedle hvězdy. A za mě asi dvě největší osobnosti tam byl právě Erat a Čermák, jako z Leoša. Z Leoša šel takovej jako zdravý respekt, že my mladí jsme měli jako z něho fakt fedry, občas jako aj se na blbosti zeptat, ale prostě on když stoupil a něco řekl, tak všichni byli v pozoru a vědělo se, co a jak dál dělat. Jo? A třeba zase Erat byl výborný pro nás, pro mladý, že nám pomáhal, když se nám něco nepovedlo, nebo nám radil. Já doteď nezapomenu, když se vlastně vyhrál ten titul a slavilo se to tam na tom ledě, tak jsem jel jakoby za ním se obejmout a on mě obejmul a řekl mě, že teďka to je na vás, na mladých, teďka přijdou vaše roky, takhle to musíte táhnout, tak jsme to táhli my. Jo. Takže to jsou takové maličkosti, co tomu 16-letému klukovi, který je viděl jenom v televizi vždycky, tak mu to hrozně jako zůstane v hlavě. No. A z těch obránců, kteří tam byli, protože samozřejmě to jsou všechno kluci, Leoš Špenát, jak se mu přezdívá, vlastně Eratovi, tak jsou útočníci. A z těch obránců, kdo tam byl takový, z toho jsi třeba i bral velký příklad, nebo i po té lidské stránce, že ti pomáhal? Tak určitě tam je Ondra Němec, tam byl, nebo je tam teďka doteď, tak že jo, Mazák má to hrozně za sebou, tak k němu jsme hodně zlíželi, nebo zlížíme doteď. A pak tam byl ještě třeba Guli, který je superový kluk, který tam je teďka doteď vlastně na letní přípravě. Vždycky máme běhy, které vyloženě my dva máme rádi, tak to spolu táhneme vzadu vždycky. Takže jako fakt ta parta tam byla super, vzali nás mladí mezi sebe a samozřejmě to taky bylo to, že jsme měli k ním respekt a chovali jsme se s pokorou. No. Teďka vlastně nám to všechno zastavil, říkám nám, protože fakt ještě občas taky trénuju v nějakých nižších fotbalových soutěžích, tak nám to zastavila nemoc, jak teďka je vlastně program, teďka teda jsi v Kometě, tak jaký máte program, protože si myslím, že to bude určitě fandy jako zajímat, jak to vlastně probíhá, protože jestli se nepletu, začíná se hnedka v září začátkem, nebo vždycky se začínalo, teda nevím, jestli je nějaká změna, přiznám se, že to sedu spíš víc u fotbalu. Takže teďka začíná červen, tak je nějaká ta suchá příprava? Nebo už jdete na let? Ne, my máme od dubna do července jedeme letní přípravu, což jsou jenom běhy na ovále, fotbál jako občas. Fotbal si zahrajete jako proti sobě? Jo. Normálně na velký přijedete? Jo, turnaj, kopačky, já mám takový ty černý Ronaldinhovky a máme to většinou úterý, čtvrtek jsou dvoufáze, to většinou máme třeba ráno právě hodinu a 3/4 fotbal, jenom hrajeme, běháme. A odpoledne jdeme do posilovny, takže je to takový, teďka to je nepříjemný, no, ale každý rok to tak je a musí se to přetrpět. No. Kdo tam je nejlepší fotbalista teda v Kometě? Kdo to? Vím, že Honza Hruška byl na tom velmi dobře, s tím jsem jako hrál několik zápasů a musím říct, že teda
ten měl podle mě aspoň třeba i na divizi, ale možná to tím, že on neměl, já vám říkám prdeláči, sorry, že to takhle řeknu, ale on prostě, vy máte ten zadek z těch bruslí a on neměl ten zadek úplně takhle velký, tak ten mě přišel, že byl teda skvělej, ale teďka tam kdo vevodí fotbalově? Já, jako jo, je tam hodně kluků, co to takhle umějí, ale u nás je to spíš takový styl Řepka, tam se to řeže prostě. Fakt jo? Jo, tam se můžete zranit navzájem, to je špatně. No, tak to se nedá nic dělat, no, ale když se hraje o nějaký kolečka nebo něco, tak se jde prostě, jde se na maximum a i trenéři nás zecují, jdeme hrajeme do těla a hodně se to řeže, no. Takže se hraje o kolečka, ne, třeba do kasy, my třeba, když hrajeme na dvě, nebo hrajeme i hokej jako v zimě, že jo, jako součástí, ne přípravy, ale jako sranda, tak hrajeme o prachy, jako do kasy, to by ne, hrajete o kolečka. Tak nás je tam hodně mladých, takže to by bylo asi fair nás takhle netka oškubat, ale pro nás je větší trest, když já tam musím třeba běžet 400, tak to bych asi radši dal něco do té kasy, no, než běhal. Ještě mi řekni, ten draft bude kdy? To se teďka vůbec neví. To se neví, díky tomu se prostě neví. Ale měl by to být červen někdy, no. A pojďme teďka zabrousit, jestli můžeš něco otajnit? Vůbec nevím. Nevíš. Vůbec. Říkal, že se někdo ozval. Jo, že, tak takhle jakoby zpětná vazba byla, že vlastně já jsem tam měl na to mistrovství jako takový ten dorazový ročník. Minulý rok mě mistrovství nevyšlo, to jsem vlastně, mě pan Varadě poslal domů těsně předtím, než to začalo. A takže jako byla zpětná vazba, že jako milý překvapení, že se to povedlo, ale vůbec nevím, no, my jsme měli dobře rozjetou sezonu v Kanadě, teďka byli jsme adepti na to, že to vyhrajeme celý, měli jsme superový tým a díky všemu jsme museli to ukončit, no. Tvůj soukromý život, jak žiješ tady v Brně, kde žiješ, protože já samozřejmě tím, že jsou Kované Brňák, tak my si můžeme normálně tady v klidu popovídat o brněnských čtvrtích, tak kde se nacházíš? Já bydlím v Řečkovicích. Řečkovice. Sám? Ne, s mamkou bydlím. Takže máš to takhle ještě, že mamka se, máš to jak podobně jak Jardágr? No, tak tam jde o to, že 3 roky jsem byl pryč a já jsem vlastně se vždycky vracel jenom na ty dva měsíce nebo na 3 měsíce, takže asi nemělo ani nějak smysl budovat si něco jakoby sám a podle mě to ani moc u těch mladých nemá, když každý samozřejmě chce hrát zahraničí a nikdo neví, kde budeme za rok, že? Takže. Pojďme trošku rozebrat i ty cíle, nebo respektive jako je ti 19, strašně z toho už prošel. Pozva říkám, že 19 já jsem byl ve druhé lize, kde si v Uherském Hradiště, ne kde si, ale vlastně samozřejmě bylo to trošku jiný v tom fotbale, aspoň já jsem to takhle jakoby zažil a nezažívám to, jak třeba teďka ty mladší fotbalisti, kteří už mají dneska ty hranice otevřené, ty skauti tady jsou, tak směrem k tobě, ten cíl je to NHL? Jo, asi určitě, jako chtěl bych samozřejmě dosáhnout, to je asi jaká ta největší meta v tom hokeji, ale já jsem to už hodněkrát říkal, pro mě třeba je hrozně velký osobní cíl vyhrát tady v Brně něco, jako jo, a třeba s těma klukama, s kterýma jsem vyrůstal, tak bych hrozně chtěl, aby jsme tady někdy, protože jsme byli dobrý ročník, vyhrávali jsme mistrovství republiky a takhle, a chtěl bych, aby jsme se tady jednoho dne třeba setkali Šici a znovu vyhráli něco tady, anebo bych chtěl hrozně s nároďákem na něco. Kterýmu týmu fandíš finále, mimochodem? Já mám Washington oblíbený, no. A táta, myslím, byl St. Louis? St. Louis, St. No. Louis, takže to je jiný. Proč zrovna tenhle tým fandíš? Já mám od malička rád Ovečkina. Ovečkin, tak to je logicky. Takže. Hele, ještě mi řekni, směrem k tvému osobnímu životu, chápu, že jsi hodně v letadle, ale jaký jsi šofér? Já si troufnu říct, že snad dobré, jako teďka mám řidičák druhý rok a zatím musím zaklepat, že je nic, jako jo, takže snad dobré, no, řídím opatrně, žádný rychlostní závody nedělám, takže. Bude ti 20, asi jsme se bavili, myslím, že za 2 dny, a říkali, uděláš si nějakou radost pro sebe, nějaký dáreček 20 nám? Asi ne, půjdu nic si, velkýho. Půjdu si asi ta maturita. Svíčkou nebo no, něco. Ale asi ta maturita bude. Maturita bude asi, by, no, to už bys byl rád, že to budeš mít za sebou. Takže nic velkého neplánuješ. Jaký jsi kuchař? Kuličky s mlíkem, no. Víc toho jako, udělám výborné kuličky s mlíkem a to je všechno, no. Dobře, tak jo, tak já ti budu držet palce, ať zvládneš oslavu narozenin, to budeš muset zvládnout, protože máš 2 dny potom maturitu. Ať ti dobře dopadne draft, když děkuji. Na rovinu, já vždycky jsem rád, že v klubu, kterému faním a od Kometě od malička,
tak bych byl rád, kdyby tady byli ti kluci z Brna, ale chápu, že už ta doba je dneska jiná, ve Zbrojovce to taky nejsou jenom Brňáci, tak ti přeju, aby ti to dopadlo, jak ty budeš štít, když by nedopadl draft, tak ať s Kometou uděláte zase další titul. Takže díky moc za to, že jsi byl mým hostem. Děkuji. Ať se ti daří. Děkuji. A přátelé, s váma se loučím a těším se na další díl při sledování AIM Talk Show Petra Švancary. Mějte se krásně, ahoj.